A co děláš celý dny? V podstatě smažím kokain. Jsem začal hodně s kokainem. Mhm. Proč? Zrovna situace, že nějaké je. Jasně. Že je drahé vlastně, no. Ty to tak dobře vyjde. Tak v podstatě fatu kokain. Že dáš přednost koksu před pikem? Když na to máš? To zase ne, jakoby, no.